Kdo ho zná, ten ví. Josef Havalka je nestor české reklamy a zároveň ten, který ji posouvá na světovou úroveň skrze know-how magazínu Contagious. Takové marketácké bible. Jmenuji se Adam Ondráček a jsem zakladatelem studia Kontra. Do našeho podcastu si zveme osobnosti, které posouvají marketing od bullshittingu k reálným dopadům. A právě o nich a celé řadě dalších témat jsme hovořili v kanceláři Contagious na Kinského náměstí. Přidejte se k nám. Vážení, sejte se mnou Josef Havalka, šéf marketingu České spořitelny, ZUTu, středoevropského Ogilvy, Leo Barnett, v neposlední řadě vydavatel československého vydání Contagious, no a především nestor český reklamy, neboli, jak to ty sám nazýváš, umění hovna. A když jsme u toho, často zmiňuješ svoji oblíbenou knížku Fishing of Fools, tak máš opravdu pocit, že ten marketing přidává hodnotu, nebo je to všechno jedna velká hra? Já si myslím, že je důležité rozlišovat koncepci, teoretické uvažování a reálné konání. Podíváš-li se na jednu z teďka posledních definic marketingu Filipa Kotlera, který je definic napsal za těch 20 let jako celou řadu, ale jedna z jeho posledních je něco ve smyslu, že marketing je aktivita nalézání, tvorby a dodání hodnoty pro zákazníka. Což takhle, když si to jako promítneš, tak to vlastně sedí nad tím celým biznesem. Protože těžko vyřízneš kus biznesu a řekneš, ten nemá s nalezením, tvorbou nebo dodáním hodnoty pro zákazníka něco společného. Pak by se mohl ptát, co tam teda vlastně dělá. Čili v tom moderním pojetí, koncepčním, akademickém, marketing je vlastně idea, která se prolíná skrz celý enterprise. Ale dneska, když se podíváš na to, jako agendu řídí ten CMO, tak řídí vlastně jenom tu promotion agendu. Jo, on vlastně má jenom jako částečný vliv na ty ostatní P. A když takhle konáš a nejseš schopen vlastně točit tím registrem knoflíků, který na tom synthesizeru máš a točíš jenom jedním knoflíkem, tak se ti často může stát, že se dostaneš do takové role prostě natřeme toho slona na růžovo, jako uděláme ho jako zvenku hezkýho. A to je potom to, co jsi na začátku zmiňoval, to je vlastně ten BS, to je vlastně to, co jako moc nefunguje, protože skrz tohle to jako dneska koukají lidé a je to relativně jako... Tak zase máš pocit, že marketing současný době se hodně odstřihnul od toho biznesu. Já mám v některých, tohle co záleží samozřejmě hodně jakoby, o jakém specifickém biznesu se bavíme, to není jako úplně naplacat to skrz veškeré biznesy, ale řada organizací má marketing jako takové oddělení, kde tady se to vyrobilo, tady si to prodáváme, distribuujeme, tolik to stojí a marketingu ty běž a jako řekni o tom lidem. Jo? Jako propadlo se to na úrovni jako communication only. My se soustředíme jako hodně na mrtví a na ten virus jako takový, ale ta ekonomika a ty čísla jsou jako hrozivý, který se jako říkají. Z hlediska marketingu, tahle krize bude nutit inovovat. Zajímalo mě, protože já pracuji na nějakých insightech, který mám třeba od kolegů z Číny a z celého světa, tak jestli bys nám odkryl roušku toho, jak vnímáte budoucnost Contagious po události, která určitě změní svět. Neříkám, že možná tak dramaticky, jak si všichni myslí, ale určitě změní svět. No,
Začneme to změnou světa. Jako rozhodně co jsme normálně jako jsme individuálního pohledu nebo perspektivy se odehrálo, že tady ta krize, která proběhla v nedávné době a stále ještě probíhá, protože jako nic není za námi, to se jen tak tváří. Udělala jednu věc, že přerušila takové to habitual behavior, přerušila ty věci, které jsme pokládali za normální, důležité samozřejmě. A tím přerušením, ta první věc, která vzniká, je prostor. Ty to vlastně zastavíš tu mašinu a najednou jako co? A teď ty různé vize o té budoucnosti, já jsem v tom ležel docela nějakou chvíli, protože jsme taky dělali nějaký tahák kolem covidu. Ty vize toho new norm, ty samozřejmě najdeš naskládané na nějakém spektru, jako nestane se vůbec nic a všechno bude jiný. Ta pravda bude někde mezi, s velkou pravděpodobností, a bude hrozně důležité vidět, třeba z hlediska jako organizačních věcí, jak se biznesy teď při tom restartu, jestli ten prostor, který tam vznikl, proto třeba udělat něco jinak nebo něco nového, nebo se nad něčím zamyslet, jestli ho využijí nebo ne, jestli to mantra bude prostě tak teďka back to normal a teďka jedeme zase jakoby nic, anebo jestli ten jeden manažer řekne, tak teďka byli všichni doma, tak možná jako na příští rok jako to jako zavedeme trošku intenzivněji, ušetříme space, necháme lidi být doma, budou šťastnější, budou něco dělat. A teďka přijde otázka, jak to teda vlastně funguje a co musíme my pochystat. Čili jestli se vůbec spustí do toho prostoru, který se nám otevírá, nebo ne, to je jako enterprise individual philosophy. Z toho, co jsem viděl jako na materiálech a signálech, tak minimálně řada velkých biznisů přetřepává celou řadu toho, tady těch otázek, jako jak jsme na skládání, kolik tam máme lidí, potřebujeme to mít takhle, nebo to můžeme dělat i jinak. Myslím si, že to nějaké téma je a co z toho jako vyplave na pohlediska té změny, nedokáží úplně teď posoudit. Druhá otázka je, jak se bude měnit spotřebitelské chování, zase tady je nějaké spektrum možností nebo celá škála. Od nějakých názorů Ritson říká, to bude zase všechno zpátky, jak to bylo předtím. Ekonomové říkají, nevíme, tohle to není úplně stejná krize jako ta minulá, protože to není jako krize poptávky, to bude krize nabídky, protože jsou přerušené globální jako supply chainy. A tahle nabídková krize samozřejmě povede ale ke změně jakoby poptávky. Jako najednou lidé začnou realizovat možná, že nějaké věci nepotřebují, nebo že potřebují jiné věci. Čili odehrává se nějaký shake-up, bude to velice zajímavé. Myslím si, že je moc brzy na to stoupnout si někam, prohlásit, já vím, kudy se to bude ubírat. Protože popravdě řečeno nikdo neví. Když vlastně teď všichni zaměřili svou pozornost na online, nemůže to znamenat takový jako soumrak značek? Nebo jakou roli si myslíš, že bude hrát značka v té komunikaci? Ke konzumentům, řekněme. No. Značky budou mít z mého pohledu i nadále svoji roli, protože my jako organismy my potřebujeme tyhle externí
externí signály k tomu, aby jsme byli schopni jako vnímat náš svět a dávat si do nějakých jako přihrávek, kasíčku. My jsme takové jako náš mozek funguje z části jako takový organizační mechanismus, který ten svět, těch miliony těch inputů si nějak naskládává, dává si je nějak sobě a tak dále. A aby tohle co mohli dělat na úrovni toho spotřebitelského zboží, potřebuje jednoznačně tady ty signály těch značek, aby s tím mohli nějak zacházet. Jako, čili kdyby bylo všechno v bílém, tak by to bylo jako pro nás jako peklo, no, jako pro lidi. Čili z toho pohledu, z toho stejné bazální signální úrovně vnímání světa, jsem prostě výrazně přesvědčený, pokud budou existovat regály, tak budou existovat značky. Mm-hmm. Jo, protože jedině, když potom jako nebudou legály a nebudou sajty a budeš prostě bude od všeho jeden druh, no tak jako to jsme tady už měli. Pak vlastně se říká, že na těch marketplace, kde teda v uvozovkách neexistuje ten regál, je to jeden jako velký regál, takže vlastně v ten moment už vždycky bude někdo levnější, vždycky bude někdo zase. Ale jestliže začíná 50% jako vyhledá produktového vyhledávání v Americe, ne na Google, ale na Amazon, tak já pořád tam ještě jako chodím skrz ten shop a vnímám tam jako desítky nějakých signálů, které všechny soutěží o moji pozornost a přízeň a hlavně teda vajdy jenom tedy o moji peněženku. Čili abyste dnes té soutěži mohli nějak uspět, musí se minimálně jako ten jeden oblic do červeného a ten druhý do modrého trika, aby ten recipient viděl, že to jedno je modrý. A stačí to? Ty červený modrý trika není náhodou čas teda na ten opravdu jako purpose driven brand, který jako umí vlastně hrát tu roli nejenom jako biznisovou, ale i nějakou společenskou? No, já na to prostě nemám jednoznačnou odpověď. Já si myslím, že prostě potřebuji od mého jako toilet cleaner jako vidět jeho purpose. Jako to mě je relativně jedno, hlavně když mě jako ten šajzás udělá jako čistý. Čili tam moc nepřemýšlím nad tím, co si pan zakladatel myslel, když si vymyslel tady to nechutí. Jsou biznesy, kde mě je relativně jako důležité jako osobě rozumět, kam ta firma míří a co chce, pak když jí chci dát jako kus mých peněz. Ale myslím, že to je jako různé segmenty, ta relevance tady té purpose driven strategy. Takže a to je lepší produkt, zatímco jeho značka Unilever například, jo? Kterou asi většina z nás nevnímá. Může začít vnímat skrze nějaký purpose nebo skrze nějaký přívod do společnosti? Já si myslím, že musíme rozlišovat mezi roli, které velké organizace, které zhromažďují spoustu zdrojů, kapitálu a síly věci ovlivnit, jaké očekávání vůči ní máme, jak se chovají jako lidé, prostě jako nějaká society of women and men, or men and women. A jak tuhle tu výzvu uchopí, jo? Protože ta výzva neexistovala před 50 lety, jediná výzva, která byla prostě, já si to chci koupit a ty mi to dodej. No, ale s tím, jak se naplnili prostě ty masové jako první v té západní společnosti ty konzumní požadavky, tak najednou přišly ty úrovně zatím, jako a co bude tady s mojím parkem, co bude se zemou kouli, co bude s počasím, jak se to chová, nechci tancovat po tom plastu. To jsou samozřejmě požadavky, které vznikaly po tom prvním naplnění té potřeby, jsou dneska velice akutní a myslím si, že u řady lidí prostě bude tady tohle téma při výběru toho, kam alokují její zdroje, kterou musím říct, ale že to bude vždycky jenom nějaká část populace. Mm-hmm. Protože ta míra toho vnímání té nutné změny a míra vnímání ohrožení je samozřejmě na tom spektru té populace. Počkej, ale ty značky se nemusí jenom věnovat nějakým ohrožením, například klimatickým nebo jiným, ty značky se můžou věnovat čistě tomu, že řeší
nerovnosti nebo problémy ve společnosti, ať už to je nedostatek vzdělání pro děti nebo lepší stravování ve školkách. No, jakože to nejsou nutně krize, to nejsou nutně nebezpečí, ale jsou to furt věci, které na té emocionální rovině můžou toho zákazníka vlastně přivázat. Jasně, ale ta senzitivita oproti tomu, jak si velký biznis chová, je zase rozdělená v nějaké prostě křivce nad tou populací. Je prostě pořád nějaká třetina lidí, když se podíváš na Ameriku, prostě jak třetina lidí tam jako volí Trumpa, jo, a volí ho ráda a fandí mu a myslí si, že je prostě u nás volí třetina lidí prostě Andreje Babiše. Je to úplně jedno, že jako on vezme jejich daně a deklaruje jako za dotace a dá se to do kapsy jako Agrofert. Vůbec neřeší. Čili co chci říct je, že tyhle ty, jako je vždycky důležité... Třetina je ještě docela je důležité, když se tak mluví, když se bavíme o velkých číslech nebo o lidech, o populaci, jako pochopit, že tam není jako nějaká jako jedna placatá vrstva, že to má vždycky několik úrovní různé, že to je rozbrojené, co toho jednoho pálí, toho druhého je šumá. Ale jeden z trendů, který my jsme v kontra učili na letošek, je attention economy. A de facto to pro nás znamená to, že vlastně zákazníci se dají monetizovat ne už přes nákup produktu jenom, ale přes jejich pozornost, de facto jako jejich data. Třeba zajímavý výzkumy, které byly o tom, kolik lidí jsou ochotní zaplatit za nástroje, které jsou doteďka zadarmo, typu YouTube, Google Maps a tak dále měsíčně, se to všude pojmo okolo 3, 4, 5 dolarů. A pak byly projekce, jak by se zvedlo revenue těm daným firmám, kdyby to opravdu jako spoplatnili úměry těm svým uživatelům. A ty růsty by byly jako 1000%. A to asi člověka trošku nabádá k tomu, že ve skutečnosti ty jako data a ta pozornost je mnohem lepší artikl, s kterým se obchoduje, než jako ta samotná služba, kterou nabízejí. A z pohledu tohoto se trošku obávám, že spousta značek musí zase jako jít zpátky k tomu se stát médie a neustále vysílat. Protože vlastně je to, jak se říká, be relevant or shut up. A vzhledem k tomu, že shut up není možný v době attention economy, to je všichni vlastně neustále mluví, tak musí značky nacházet čím dál tím víc relevantní content a čím dál tím víc vysílat těm divákům, já už jim říkám diváci a ne zákazníci. Jako... Attention economy není jako úplně nový flák, jako koncem 90. let napsali jako Dan Pot a ten druhý, jsem zapomněl celou knihu, která se jmenovala Attention economy. Čili ten boj o tu pozornost, ten samozřejmě probíhá, to je jasné. Ta idea toho monetizovat získanou pozornost, ta je také zřejmá, z toho vypadává. Samozřejmě tohle se daří, ale jenom jako některým hráčům. Tady tohle to jako nemůže být recept jako for everyone. Z hlediska značek si myslím, že to první, co by tam mělo být, je vlastně porozumění tomu modelu té attention economy, porozumění tomu, že vlastně oni soutěží s obrovským množstvím signálů o tu pozornost, což mám za to, že třeba tady v naší kotlině jako celé řadě značkám tohle takové jednoduché zjištění úplně schází. Oni si prostě tam něco pustí, protože si to jako vymysleli někde tam ve skleníku nebo ve sklepě nebo šel znát. A
A to nemá vůbec žádnou šanci získat nějakou pozornost, protože to prostě je jako udělané v nějakém dalším upoceném klišé. To není relevantní. Který ten divák viděl a ta relevance je nízká a tak dále a tak dále. Čili to mě jako docela zaskakuje, že se tady jako dělá spousta komunikační práce, která vlastně vůbec tu komunikační práci neodvádí. Dělá i celá řada lidí, pobírá za to peníze. De facto je to zase takový manažerský model, že se by se něco dělalo. No, je to takový jako konání pro konání a ty výsledky. Já jsem, mě to jako chvíli trvalo, než jsem pochopil vlastně, než jsem pochopil ten Binetův princip té defenzivní reklamy. Jako já jsem takový pomalý teďka jako už, ale on to vysvětluje velice hezky, on říká, ona ta reklama funguje, když jako nevidíte navýšené prodeje. A to je to, s čím se tady uspokojuje jako velká většina brandů. Protože to jediné, co to dělá, lidi to prostě během 18 měsíců nespadne ještě víc. To je top linka. No, ono to jako drží ty prodeje na nějaké úrovni. Nemá to tu sílu na to, aby to jako to vykoplo výrazně nahoru. Ty prostě utrácíš, bambilion, a jedeš pořád na stejné prodejní lince. Jako. A to je... A teďka samozřejmě teď to bude jako zajímavé, protože teďka bude jako z Olskýho do Tenkýho. Teďka já si myslím, že to, co se teď bude dít, speciálně v ekonomice, my se soustředíme jako hodně na mrtví a na ten virus jako takový, ale ta ekonomika, a ty čísla jsou jako hrozivý, který se se jako řídí. Já jsem poměrně nezvratný optimista, nevypadá to tak hrozivě, dle toho, co čtu zase já. Nějakých 6-8% v Evropské unii, poklad HDP. No, to samozřejmě je pravda, to je úplně, co to je za zdroj. To je analýza Evropské komise. No, tak já samozřejmě, ti jsou jako na to zvolení, co mají jiného říkat chudáci. Podívej se jako na bankovní papír jako, a vidíš, že to, ten propad bude jako dost tvrdý a speciálně u nás, protože my jsme na takovém jako podivném místě v tom hacking order prostě té evropské ekonomiky, my nejsme zrovna jako, my jsme na tom chvostu těch událostí spíš. Jo. A jestliže prostě oni přičnou, tak my tady budeme mít jako do značné míry jako západ plic. Tam bude zajímavé, jak v tomhle tom prostředí, protože když to řeknu úplně napracovat, když jsem se bavil jako z několika CEO, co se děje, tak říkají, hele, no tak ta teďka jako přebírají vládu CFO. To je první věc. A přebírají vládu huby, regionální huby a centrály. No, v tom mezinárodním biznise. To je taková přirozená reakce. No jasně, ale to samozřejmě vede potom jako k tomu dopisu, který přijde dobře. Já tady potřebuji ti škrtnout 15% svého budžetu a ty mi dodají 10% víc to plání. Na příští rok. A to bude zajímavé. Jak se s tím úkolem, který pak, že já mám nějakou prodejní linku a prodávám nějakém a jsem v nějakém jakoby opakovaném cyklu a nějak mi to je. A já utrácím peníze za nějakou relativně nesmyslnou reklamu, která mi drží tu linku, ona mi to přece nevyhodí. No. Tak všechno jede v nějakém takovém, jako všechno je OK. Já nějak dodávám čísla a to, že tam jako tečou peníze do kanálu, moc neřešíme, protože ty čísla jsou jako by na té lince, všechno je fajn. A teď se to všechno jako zlomilo. A ten job bude to nastartovat znovu, ale za méně peněz. A to bude zajímavé, jak se s ním budou ty brandy vlastně, a ti marketáci, jak se s ním budou jako s tou výzvou práv. Protože nikdo nepřijde a řekne, no tak jako chápu to, že teďka jako jsme neprodávali 3 měsíce, tady máš extra budget a nakopni to. Ne, tak já si myslím, že to bude velmi ozdravný, pokud i v marketingu zjistíme, že less is more.
A nejenom v tom designu, ale v marketingu. Hele, a myslím, že v současné době, když teda marketing by měl být disciplína, která produktu přidává nějakou hodnotu, to znamená what you can pay more, co by měla být ta nejdůležitější hodnota, kterou teď marketing může tomu produktu přidat? Je to nějaká společenská odpovědnost nebo nějaký vliv na společnost? Je to design, je to kvalita? Co to je? Co bys teď poradil všem biznesům, že mají chtít po marketingu? No, nevím, jestli na to mám jakoby jednu odpověď všem biznesům. Já si myslím, že tam je to zase, že to ne, úplně nelze dát jakoby pod jednu roušku všechno. Některým biznesům bych doporučil, aby se zamysleli na tou téma, nad tím tématem té pozornosti jako takové. A pochopili principy získání pozornosti a pochopili to, že bez té pozornosti vlastně jakýkoliv messaging nefunguje. To je jako jedna věc. Aby zefektivnili jako výdaje jejich již limitovaných prostředků. To by byla určitě jedna rada. To znamená, hledejte ten nejefektivnější způsob toho, jak můžete získat pozornost. Celé řadě biznisů bych doporučil tady v tomhle kontextu jenom takovou jako side radu autenticity. No to je právě nebezpečí toho, když budeš za každou, nebo za co nejnižší cenu hledat pozornost, tak se můžeš dostat k tomu, že budeš zkreslovat pravdu, nebo budeš naskakovat na bulvární témata a tak dále, takže... Proto mám někde tady, jako ta pozornost je samozřejmě jako jedna věc, ale je to důležité, nemyslím si, že můžeš vyhrát tím, když budeš, if you're gonna steal my attention, to nefunguje. Uvidíme, jako jsme už natolik jako protřelí, už i jako juzři, že tohle jako dokáže rozpoznat i úplně obyč člověk, že si z něho někdo dělá legraci, nebo že ho někdo teďka jako ulovil, anebo se ho snaží ulovit. Čili tam si myslím, že tohle není úplně prospěšná idea a že organizace tohle jako ne úplně jako budou very keen to dělat. Ale autenticita si myslím oproti takovému jako oproti tomu natírání toho slona na růžovo. Si myslím, má svoji jako dimenzi hodnoty, kterou lidé, a je to vidět i z čísel, na to existují průzkumy, že to lidé oceňují. Ta první odpověď, když ještě tady po tom českém pracovném průzkumu, jakou reklamu byste chtěli v České republice, tak by chtěli pravdivou. To je jako by to vždycky svítí. To svítí vždycky nad tím. Já si myslím, že to je prostě jako blbě formulovaná jako prosba, jako neskoušejte mě jako tady jako ze mě úplně udělat vola. Jako. A tam si myslím, že tam... Jako, v zásadě je to prosba, že to je ale automat, autenticky. No, čili tam si myslím, že to bylo nějaká témata, jak získám jejich pozornost s menšími prostředky, jak se mohu těm lidem dostat víc pod kůži tím, že budu reálnější, že budu jako méně reklamnější. No jasně, ale pokud potřebuji získat tu pozornost s malými prostředkami, tak musím jako si být jistý, že jsem 100% relevantní autenticky pro ty lidi.
No a proto je tady Contagious, protože o tom to je, jako to je, prostě je to o tom nalézání těch ideí, jako v konečném důsledku nás z hlediska marketingu tahle krize bude nutit inovovat do značné míry to, co jsme dělali minulý rok. No, prostě protože jako jenom jít zpátky a vytáhnout to z regálu a pustit to znovu asi nebude úplně on. Čili celá řada biznesů a marketingových oddělení bude pod tou výzvou, ať už psanou, nebo vyslovenou, nebo cítěnou, něco inovovat, něco udělat jinak. Což je dobrý pro tebe, dobrý pro mě. Protože všechno zkusili, tak už to musí zkusit jinak. My z toho můžeme docela dobře potom fungovat jako poradenský biznis, jako v dobách, kde tady je hodně otázek, mají poradenské biznesy vlastně docela dobře. Krásný závěr. Myslím si, že budoucnost vidíme určitě pozitivně s ZFM. Bereme ji jako příležitost, co jsme se naučili růst. A tímhle moc díky za tvůj čas. A Contagio už určitě nezapomeňte odebírat. Má to hodně písmen, ale jsou to mi dobrý obrázky. Poslouchali jste další z dílů Kontra podcastu. Dnes s Josefem Havelkou, vydavatelem českého vydání Contagious Magazine. Sledujte nás na Apple Podcast či na Spotify, ale pokud nechcete přijít o budoucí podcasty a články, začněte odebírat náš newsletter. Registrovat se do ní můžete na vrkontra.com. Naslyšenou.